Ondřeji! Ondřeji! Všichni tě hledají, Ondřeji. Tak pojď mezi nás. Podívej. To je nová matka. Neboj se, na potí políbit. Donesl si dar? Tak ho odevzdej. Srdná panu. Dám ti ho. Slibuji, že ti ho zaslíbím. Bude sloužit ku tvé slávě. Jenom zachovej život. Ondřej z Wolfenberga. Chceš na sebe vzít kříž a nenásledovat? Ano, pane. To chci. Vzdáš se bohatství, co máš, a odevzdáš je řádu, aby svět věděl, že s námi sloužíš? Ano, pane. To chci. Zatvrdíš své tělo i svoje srdce a nebudeš povůlit žádné ženě, ani muži, ani sobě? Nebudeš znát svého otce ani matky? A zaslíbíš se jediné paně na nebesích? Ano, pane, k tomu mi dopomáhej Bůh. Veliká a mocná je síla řádu.
Vítězí nad lidskou pýchou a zlobou svých nepřátel. Poklekni, Ondřej z Wolfenberka. Dívej se před sebe. Deus meus salvum fac servum tuum. Staň, bratře. A následujme. Neboť já jsem Ježíš, světlo vaše. Domine Deus meus, in te speravi. Ty jsi nikdy neviděl moře? Ne. Až teď. Také bych je chtěl vidět znova. Jako ty. Poprvé. Napij se. Je slaná. Jak se jmenuješ, bratře? Ondřej. Z Vlkova. A ty? Armin von Heide. Budeme přátelé, Ondřej. Je to místo, kde žijí nejzbožnější bratři našeho řádu. Nesmí na sebe mluvit. Někteří se nechávají zazdít zaživa. Chtěl jsem být kdysi s nimi. Vydrž, Ondřej. Chytni se mé ruky. Zprvu tě zavře chlad. Pak přijde bolest. Když ji překonáš, tělo zůstane zbité dole, ale tvoje mysl stoupne svobodná. Vysoko nad vlastní slabostí. I nad ubohostí lidí. Co cítíš, Ondřej? Já mě zima. Tvoje ruka je studená, jako by v ní nebyl život. Přibližuje k Bohu. Kam jsi až došel, Armine? Dost. Začíná půst. Chtěl jsem kdysi... Došel jsem až tam, kde je velká rovina plná horkého písku. Daleko od nás. Nikdo se odtud nevrátil. Nikdo z nás nespatřil svaté zdi Jeruzaléma. Veliký komtur zemřel u Akonu na mor. Trápilo nás slunce, pohaň a krvotok. Už nikdy nepůjdu na jich. Bůh s tobou, šlachetně, bratře. I s tebou, Sibolde. Šli s náma také rytíři za žolt, a ne pro korunu věčné blaženosti. Chtěli si na jihu najít krásné ženy a bohatství.
byli na poušti svou moč. Proklínali Boha i vlastní matku. Volám vás. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, který nás osvítí k modlitbám a činům ve službě Boží, zahajuji velký půst. Domine Deus meus, inter speravi, salvum me patres omnibus persequentibus me, et libera me. Bratra Rudgíra jsem dnes neviděl. Je snad nemocen. Co se stalo, Ondřej? Jed dál. Napojím koně. Dojedu vás. Vidíš ty lesy naproti? Rodgíre. Potřebuju koně, Ondřej. Všichni tě hledají. Vím. Musíš mi pomoci. Musíš se vrátit. Kam? Mezi ty mnichy? Oslepnout všeru. Chcípat. Většinými půsty. Viděl jsi ty lesy? Naproti. Tam už moc řádu nesáhá. Zatím stojíš tady. Na tomto břehu. Ty se nemáš kam vrátit. Mám v harcu statek. Leží v údolí, kde jsou prameny pěti řek. Můžeš jet se mnou, bratře. Tvůj kůň nás unese oba. Najdu ti ženu s Týringem. Zrazuješ Ježíše Krista. Jak myslíš? Mea.
Co je ti, Ondřej? Co se stalo? Ten pes tě bodnul? Ne. To ne. Kde máš koně? Vstaň. Můžeš jít? Chci tě trestat, ale po dobu půstu neopustíš celu. Rozboha ti odpustí slabost. S nepřáteli můžeš cítit lítost. Ale nesmíš odpouštět bratřím, kteří zradili. Fráter, pro Deo neliberáme. Mlč, pse. Stáhl si ruku na svého bratra. Víš, co tě čeká. Bůh ti odpustí slabost. O Maria Virgo et Mater Sanctissima, accessus cept. Directissimo. Miserere mei Deus, secundum magnam misericordiam tuam, secundum multitudine miserationem tuam. Satis.
Krásná nevěsto, dej mi pít. Tak je to tam napsáno. Neumím číst. Za to já umím. Moc dobře. Řecky. Latinsky. Německy. Co? Taky by si chtěl dostat pít od krásné nevěsty? No je konec půstu. Podívej se na sebe. Jak jsi škaredý. A mlč. Dělám. Jídlo si nevzal. Závoru má od večera vytaženou. Modlí se. Co jsem tu byl, je ticho. Jenom když psi trhali tamto. Slyšel jsem smích. Smál se. Ano, pane. Ondřej. Christ is erstanden.
Přivedu ho. Pojď blíž. Propust mě, ctihodný bratře Konture. Pojď blíž k ohni. Jsi promoklý. Propust mě. A se trojí v důvěře, když se s návratem opozdím. Chceš jít za území řádu? Chci. Všechno naše konání je hříšné od samého začátku. Slabost je nám vrozena a opouští tělo, až když hní je v zemi. Nedokážeme se bránit. Nechci spásu pro sebe. Zbloudil. Ale jeho duše se vrátí sem. Podej mi plášť. Co to máš za ledové ruce? Ohřej si je u ohně, než mě obsloužíš. Proč utíkáš? Kudy se dostal na Wolfenberg? To jméno jsem neslyšel, pane. Vlkov chceš-li? Ani to neznám. Ale jsem už v Čechách. Jsi, pane. Jacho. Jacho, a pojď ke mně. Kdo jsi? Nevidím tě. Zakryj se, děvče. Jacho. Jacho, pomoz mi. Tvoje kroky jsem nikdy neslyšela. Sedlák nejsi. Chodíš tiše. A pyšně. Kupec taky ne. To bys víc mluvil. Kde jsou všichni? Otec je u ovcí. A lovci ti chodí až večer. Jes a pij, milý Bůh ti požehnej. Děkuji ti, děvče. Co je ti?
Jsi slepá? Přichází zdaleka? Ze severu. Hledám bratra. Co jsi mi to dala? Ovčí mléko. Ty jsi ještě nepil? Nebojíš se sama s cizincem? Proč? Podej mi ruku a poznám, kdo jsi. Nesmím se tě dotknout. A když se tě dotknu já? Přijdeš o ruku. Teď máš docela jiný hlas. Proč jsi tak tiše? Mluv se mnou. Jak ti říká tvoje matka? Nemám žádnou matku. Ani otce nemáš? Nemám nikoho. Nesloužím žádnému člověku. Proč tedy hledáš bratra? Jsem slepá, ale tebe vidím. Co vidíš? Vidím něco. Něco je v tobě, čeho se bojím. Ale zároveň mě to přitahuje. Ustup, děvče. Je mi tě líto. Bůh ti odpustí. Protože nevíš, co říkáš. Pane. Pojď mezi nás. Ještě si nejedu. Uvolili jsme srdce. Dej mě napít. Vodu. To putuješ sám, pane? A nebojíš se? Chrání mě řádový kříž. V této zemi zákony tvého řádu neplatí. Komu patří ty lesy kolem? Jsem svobodný člověk, pane. Tobě tedy? Toho srnce zadávil rys. Zhnil by. Někdo musí být v ohradě. To jsou moji nejvzdálenější sousedé.
mohu je přivést k ohni, pane. Co je nového u vás na kopci? Viděli jsme z rána na mítině spousty čerstvé krve. Rádi bychom zůstali na noc. Tak budete v bezpečí. Přišel jsi o ruku, či co? No čeho se bojíš? Celý se třese. Po polednách k nám přišel cizí člověk. Byl zedraný, bos, oblečený, byl jen k pasu. Myslel jsem... Co chtěl? Najedl se a ptá se po koni, kdyby nějakého dostal. Co máš s rukou? Co bych? Spálil jsem se. Kde rána po noži? Nebo po meči? Přinesl si meč. Vy jste ho přepadli. Chtěli jsme meč. Takový? Vstaň, Ondřej. Půjdeme. Kam? Na sever. Vykonáš kajícnou pouť. Nechci se vrátit, Armine. Půjdeme spolu, Ondřej. Patříš řádu. Řádu mě zaslíbil otec. Pro spásu své duše. Mysli na svoji. O mne se nestrachuj. Složil jsi slib. Toho se nezbavíš, když odhodí řádový plášť. Dost řeči. Mám 3 dny domů. Tobě něco dlužím. Za koně. Ruce pryč od něho! Patří mě! Co ti tu patří, pane? Táhni po svém! Stop!
Slíbil jsem, že se vrátíš. Ze svaté země trpím strašnou žízní. Armine? Otevřte. Nevidíte, že nemám zbraň? Je zlá doba, příteli. Čert ví, koho máš v patách. Nežváňam. Povol řetězy. Chci pána z Vlkova. Vrať se, odkud přijela, cestou narazíš na jeho hrob. Co se tam děje, Markvarte? Polesem nahoru. Uvidíš ho. Co tu hledáš? Jsem Ondřej. Paní Lenoro! Paní Lenoro! Ty, pane. Boží pozdrav, Jakube.
Ani mne neobejmeš? Kdo přišel, Jakube? Paní, těš se. Já. Můj Bože. Pojď. Pojď a nestuj v bráně. Nech mne, matko. Mám blízko k pláči. Proč mi dáváš do zvláštní misky? Co pak jsem prašivý? Co na nás křičíš, Ondřej? Nejíme maso od jeho smrti. Můžete zaplať, paní. Zaplaťte za všecko. Pletivá. Jakube, zavři bránu a pust psy. Nemáme už psy. Ráno přijď ke mně. Čeho se bojíš? Vždycky jsme na noc odvazovali psy. Tam na severu. Ty spáváš nahoře, matko? Komora je teď prázdná. Hnízdily tam jiřičky. Ukenice jsme museli zakrýt. Hodně se změnila. Ani ty už nejsi ten chlapec, co od nás odcházel.
Počkej, zavedu tě sama. Není třeba, matko. Nebo pojď, když chceš. Oblékni si ji. Je čistá. Pomoz mi. Byla kdysi plná. Schovával kde jaký groš. Chtěl tě vykoupit. Ale zase nechtěl porušit slib, který dal Bohu. Jsme chudí, Ondřej. Podej mi jeho meč. Nic jsem nepřivezl. Jsem rád, že jsem vůbec zůstal naživu. Proč zavíráš oči? Pláčeš, Leno? Vím, že jsi tady. Nech mě tu adi. Chci být sám. Zeno, které zasejeme, ať nám vlkodlak neotráví stůnu a had nevypije mléko kravám. Vyslyš mne, aby zůstal na vlkově klid. Celé dny tady sedával. Díval se, jestli se nevracích. V zimě, když byly vánice, jsme museli vyzvánět. Aby si nezabloudil. Co vidíš? Máme krásný den, pane.
Tak by to mělo zůstat. Brána je zavřená? Otvíral jsem paní. Jela na mši. Jezdí každé ráno. Dokud ti nepřikážu, nebudeš nikomu otvírat. Ani kdyby byl v nouzi. Ano. Neseď tam jak peň. Pojď, polej mě. Víc. Ještě. Pojď sem, Bětko. Pojďte sem. Tady to pálí. Víc. Sedlej mi koně. Podívej, pane. Ukáž. Dal mi ho ovčák. Fenu chytil do želez a ubil. Tady ten přišel za ní. Uprosil jsem ho. Vlk? Tak, pane. Rozumíš psům? To není těžké, pane. Běž mi otevřít. Jakube, kdo má tady v okolí lovčí smečku? Lovčí smečku? Teď se podobáš svému otci. Co pak umírám?
věčná blaženost s tebou. Chceš ke mně? Slyšel jsem, že se svrátil, pane. Nikdo neví, kde jsi byl po celý čas. Neznám tě. Jsem Blázius z Nového kostela. Nemohu ti podat ruku. Že tě nebodnou. Ale bodají. Tuce, džihadel. I 2-3 tucty denně. Tomu uvykneš. A dnes bodají. Jsou neklidné, cítí bousku. Je horko, je. Tvá matka byla dnes u mě. U zpovědi. Prý si vstoupil u moře do řádu. To už je dávno. Dostal jsem tam na severu zlou nemoc. Umínil jsem si, že jestli se z toho dostanu, vrátím se domů. Udělal si dobře, pane. Vlkov byl bez pána a náš kostel už dlouho nikdo neobdaroval. Nedám si od nikoho poroučet. Nechci ti poroučet. Spíš prosím. Co je nového v kraji? Budou letnice. Na slavnost přijdou děti z celého okolí. Ať přijdou. Brána Blková je jim otevřena. Bůh ti zaplať, synu. Se ženeš, Můro. Ty. Ano, z vodu. Co je ti, paní? Ukaž, namočím ti šátek. Už se ani půjdou. Je stvořena k tomu, aby ji ulovili. Pusti ji. Hm.
koně. Rychle, Jakube. Sem nejezděte, pane! Je tu mokřina! Tady. Tady někde jsem našel tvého otce. Větev mu vytěla oko. Spadl z koně. A psi ucítili krev a vrali se na něho. Musel se je potom pobít. Matka mi o tom nic neříkala. Nediv se, pane. Nediv se. Nerada na to vzpomíná. Proč nejdeš ven na slunce? Vstáň. Ač potřebuješ žena klečet? Nechoď ke mně. Jdi ven. A nech mě tu samotnou. Jdi! Co ještě chceš, Ondřej? Ne. Ne. Ondřej, ne. Ne. Už jednou si mi přinesl neštěstí. Tvůj otec mě proklel. Nech mě na pokoji. Opustíš mě, jako si opustil řád. Tvoje matka.
Pojď ke mně, Ondřej. Než projedeme lesem, dá se do deště. Pojď. Zavedu tě na svoje nejmilejší místo. Podívej, Ondřej. Někdo tu byl. Tady se schováme před deštěm. Pojď blíž. Vidíš mě vedle sebe. Co se stalo? Můžeš dopustit, co se děje v té bohaprázdné tvrzi. Náš kostel je chudý. Slíbil dar ke dní na nebevzetí Panny. Pro každý rok. Boj se trestu. Požehná jim každý žebravý mnich. Nebo se tak nestane a budou žít dál v hříchu. Přišel jsem jako rytíř řádu. Všude, kam přicházíme, si nás váží. Vítají nás. Bojí se síly, která nás provází. Ale tady jsou lidé jako pohani. Ničeho se neleknou. Neznají zákony tvého řádu. Svatý zákon je stejný pro všechny křesťany. Ach, pane. Mám na sebe vzít kříž? Sami dva dobudeme tvrze? Jsem stejně bezmocný jako ty. Ti dva žijí jako zvěř. Odpustím. Život je potrestá. Mohu odpouštět jen těm, kdo jsou čistí. V kraji, odkud jsem přišel, se stalo, že byl hlad a vypukl mor. Chytili pískaře, který jedl mrtvé, a oběsili ho pro výstrahu.
V noci přišla jeho žena, vyhrabala tělo a snědla ho se svými dětmi. Měla být utracena jako on. A děti? Ano, i děti. Co pak nebyly čisté? Není rozdílu. Tak by nezůstal naživu jediný člověk. Život by zanikl. Nech zanikne. Zůstanou anděle. Nikdo z lidí je neviděl. A přece slyším tlukot jejich křídel. Jsou tu. Mezi námi. Musí tu být. Jinak bychom žili ve tmě jako psi. Nebo vlci. Bojím se tě, cizí bratře. Proč jen ti nejcnostnější mají umírat v celách trápení? Zimou. A půsty. V takové samotě, že smrt je jim vykoupením. Tento písek nesou ze svaté země. Řádoví bratři ho nasytili svou krví. Proč zrovna oni? A ti ostatní si žijí bez víry. Množí se jako mravenci. Stá jich přibývá. Hluboce si tě vážím, bratře, že jsi podnikl tak dlouhou cestu. Ale vrať se. Kdy bude svatba? Jdi zpátky ke svým lidem. Tam znovu najdeš klid. Zůstaň alespoň ty čistým. Včely jsou jako lidé. Také se bojí a cítí neštěstí. Včelám můžete rozbít domov, ale neuděláte jim bolest jako člověku. Začnou hned stavět nový. Dones mi meč. Co chceš? Přišel jsem se rozloučit. Tak tedy s Bohem, bratře. Zavři za ním bránu. Nikoho nevyháněj. Ondřej. Dnes je na Vlkově každému otevřeno. Pojď a nestůj v bráně. Ne. Jsem Lenora. Ondřejova žena. Ne, nemohu. Mám před sebou těžkou cestu. Jsi unavený, Armine. Zůstaň chvíli.
Pojď mezi nás. Nemám ani svatební dar. Věděl jsem, že přijdeš. Celou dobu jsem to čekal. Jsi bledý, pane. Byl jsi nemocen? Tak, paní, nemocen. Napij se, Armine. To je med. Je hořký. Děkuju, paní. Děkuješ, ani se na jednu nepodíváš. Členové řádu nepozvedají oči k ženám. To už je pryč. Můžeš tu zůstat s námi, Armine. Odpočineš si. Budeme spolu chodit na lov, půjčím ti své psy. Něco jsem ti přece přinesl. Podívej, Lena. Jak je jemný. Je od moře. Tam ze severu. Armine, usměj se. Usměj se a obejmi nevěstu. No tak, Armine. A co čekáš? Dnes si může každý políbit. Nevěsta! Můj Bože! Pane! Pane!
Choďte ho na dvůr. Povodňu ho, daň ruce! Daň! Zapte ho! Zapte ho! Ekce Lucifer, poklekni. Pros Boha za odpuštění. Nic nevidím. Zavřete bránu. Dívej se na kříž. Psi. Markvarte, pust psi. Pro spásu duše. Modli se. Pust psi, Markvarte. Jdi, Ondřej. Vyklijte dvůr. Vezmi na sebe můj plášť. Vrať se, Ondřej. Tobě bude odpuštěno. Modli se. Modli se za nás. Za oba. Pusťte je! Spare.